Venda mluví divně, to bude zase normálně murdr, já to úplně vidím, já mu to úplně slyším na tom jeho hlasu. Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Sendou. Čus, počkej, si sednou, dobrý, už sedím. Má celkem štěstí, že ho vidím i na té obrazovce. Dneska tady máme po extrémní dlouhé době Murder Mystery 2, protože tam je letní update, tam jsme ještě netočili. A zjistím, že tam je nějakou... Nějak se tady houpu. Strašně divně se houpeš, doufám, že spadneš. Dlouho jsme to netočili, ani nehráli, ani nic moc, ale co si budem, oni ty updaty moc nejsou jako nějaký, jak to říct, ani nevím, jak to je dlouho. Úžasný. Asi tak nějak. Asi tak nějak, a ne, že ne, myslím si, že takovýhle lobíčko už měli možná i minulý rok dokonce. Já si myslím, kecat? Že spíš, že ne, hele, tohoto obíčko, nebo obíčko, lobíčko vidím jak kdyby poprvé v životě vůbec. A mě přijde vždycky, že už to je jako na stejný brdo, jo. Sorry, že vám to zhaním, ale tak mi to tak jako prostě jako by přijde, ale to vůbec nevadí. Dneska se na to vrhnem, asi bych řekla, že moc štěstí na to mít nebudu, takže já si budu asi sbírat nějaký ty míče, sice nic nedostanu, protože chápeme se, a zároveň asi coiny. Asi možná teoreticky se na to můžem kouknout, hned samozřejmě musíte se sbírat 100 míčů, první, co je tam nějaká zbraň, která není moc hezká, celkem na těch 800 vypadá celkem zajímavě, a na konci je zbraň modrá. Jinak za na třetím tom slotu tam potom, no. Tak můžeš získat kokos, se kterým ty tady můžeš chodit. Běhat, prostě, jako, jasný. Že to je docela zajímavý na jednu stranu. Už někdo zabíjí, jo, takže pozor. Ano. Slyším, je to tady kousek. Můžeme spolu? A, jako můžem, máme jistotu, že to venda není. Ale bůh ví, kdo to tady je. Mhm, tady dokonce někdo střílí. Přijde mi, že možná ty coiny mají trošku jinou texturu. A nebo se mi jako, to jenom zdá? Spíš se ti to podle mě jenom zdá, jo, ale já teda zbírám. Ale je to týpek s kosou, já budu asi mrtvá. Týpek s kosou? Jo, s červenou kosou. Ježiš, a jo. No vidíš, a zrovna ten týpek byl kolem mě, no, tak je zajímavý, že mě nezabil, to je docela se divím, no. Zarec, jdeš za mnou? Jo, jde za mnou, Maki, jde dolů. Připrav se na to. Já jsem chtěla zavřít, ale to už vlastně nefunguje. Proč to nefunguje? Takový to... Ne, je to taky divný. Já mám zbraň, jdem do. Maki, pojď! Odkud jde? Musíš střílet. Nevím, byl dole, že jo. Musíme to kontrolovat oba. Mám to tak daný, jakože, jestli půjde tou druhou šachtou, tak to nevím, jo. Díka, koukám na tu druhou šachtu. On to tady háže, ty bogo, to jsi mi nemohl říct, že je z té druhé strany. Jak já to mám vědět, že z druhé strany? Jo? Jak se to měl vědět? Jsem mrtvá. Aha. Ale tělo tady, kdyby nás zabil oba dva. Takže jsem jako sám? No, jo. Jako, jo. To já nechci. No, jsi sám. Já chci sbírat míčky, dejte mi pokoj. A podle mě už to stejně budeš mít skoro sebraný jako všechno. No skoro, no, mám, no. A, coin back full. Tak jo, zmetku, kde seš? Kde seš, V šachtě. Je u zbraně, je vlastně teďka... Má šanci to mít. Je v šachtě, stále v té šachtě nějaký jiný, dlouhý, teďka to obchází jakoby a teďka vyleze z ní. No, já jdu za ním. Teďka je zase v té místnosti, kde jsem já umřela. To já se to vykašlu. Já to prostě to nikdy nedám. To nevadí, ale co si budem, fakt to dlouho nehráli jsme, takže jasný, že trefit je fakt jako složitý. První hra nevadí. Po nějaký extrémně dlouhý době, no, tak co pro nás no, chcete? No pohodně dlouhý době, to možná o dva noc. Ani bych se no, nedivila. No, možná i deal, hele. Ne, hráli jsme vánoční obdej, to si pamatuju. Řekla bych, že asi Venda si to nepamatuje, ale to vůbec nevadí, asi ani voltovat nebudeme, protože to nemá stejný smysl. A tak. Jak jinak, než jinak. Cože? Jak jinak než Innocent být? Aha, jsem okay. Já. No, tak dobře. Tak jenom se to vrhnout. Musíme najít někde nějakého toho murdra. A on někde vylezem. Jinak všimli jste si, teďka nevím, proč mě to napadlo, jo. Ale Kivenda, když uvádí video, tak vždycky říká, jdem se na to vrhnout. No tak jakože teďko říkám, ne, že jdu najít nějakýho toho murdra, no tak asi víš, ty co jsem, šerif. Ne? Jo, ty jsi šerif, jo, tak to mi nedošlo. Prostě úplně hned si smyslela, že jsem zabiják nebo někdo, co, ale už někdo zabijí. Jako ne, ale nečekala jsem, že bude šerif. Jo, tady hele, tady je mrtvolka, je venku, ta mrtvolka, okay. Teda ten ty to seš ty, vole. Vždyť jsem šerif, vole, já ho nevidím. Vůbec ho nevidím. Já jsem to říkala, že to bude on. A zabil tě ten, co tě zabil předtím.
Víš, kdo to je? Jo, vidím. Až teďka. Zabil tě ten a já. Ty ho neznáš. Já jsem nečetla to jméno. Jak jinak, no ale jsi dal hned Murdera na začátek, docela jsem jako rád. No to sice jo, ale takový fakeový šerif, že jo. No, moc dlouho mu tohle nevydrželo, co si budem. Já ho nevidím. Co si budem, asi jako vždycky se mi asi líbí, jakoby tahleta hra, že to je jakoby rychlý, ale zároveň pak vás to štve, když je to furt rychlý, jakože, že to je až moc rychlý. Ale stále mi jako trošku jako chybí, že tam něco nepřidávají víc. Ale co se dá dělat? Jako mohla být třeba nějaká letní mapa, já se třeba tím. No mně vždycky přijde, že když je nějaká nová mapa, tak za prvý buď ji tam vůbec nedávají, anebo ji tam dají jenom vlastně na ten event, jestli mi rozumíš. No jasně. Jsem mrtvá. Fakt. A nevím, jestli mě zabil ten kluk s červeným tričkem. Ne, je to taková ta divná holka, vypadá jak panda nebo něco takového, má na ksichtě. Panda? Jo, jo, tady. Tak, no, tak divný očima. To vypadá, vlastně k čemu byste to přirovnali, nevím. Ale vidím tam nějaký divný hnusný zvíře. Jako nech mi ty míče! Dement. To jsou moje míče. Dobře. Já vím, nebude mrtvej. Tak nic. Ty jsi z toho nevšim, že tam šla za tebou? Málo, nevadí. Asi nebudem čekat na to, než tady dohrajou, protože nás to nezajímá, protože my jsme umřeli, že jo? No, mohli bychom si tady dát ven do něco na grilíčku. Máš ho tady hezky rozpálený. Jo, počkej, tak to dá se mu posadit. Budeme mít opečenýho vendu, jeho půlky. Ano. Celkem hezký takhle bejváček, teda. Už se škvařili. Jako, nevím, asi co se mi líbí, že vždycky do těch různých tady těch baráčků vždycky tak jako můžete jít, jo, to je roztomilý, že aspoň to není vždycky zavřený, jako vždycky bývalo, bohužel jsme to neprošli, ale to vůbec nevadí. A máme tuhle tu modrou, nechci modrou. Umřít. No, tuhle tu mapu s tím modrým. Jo, já jsem tam byl u červený, já jsem říkal, máš modrou. Pravda, no. Je zelená. Jinak, kolik máš procent? To už nevidíš asi. Jo, to nevidím, ale nejsem. Jo. Takže je to vendo zase. Proč bych to, dík jsem byl teď. No a co? Jak, no a co? To vůbec nevadí, že jsi byl teď. Před chvílí. Můžeš jo, být jako, že, takže můžu být kdykoliv, jo? No jako, jo. Jo, takhle. OK, jo. Ale tak kdybych mohl být kdykoliv, tak by to bylo super, ne, že ne, jo, ale už někdo zabíjí, Vendo. Já jsem se tady schovala do červený, protože chci být mrtvá? Ne. Mohla bys. Venda mluví divně, to bude zase normálně Murder, já to úplně vidím, já mu to úplně slyším na tom jeho hlasu. Myslíš? Jo. Sakra. No, nevím, jak jsem to dostala, mě jsem jenom 8%, já nevím, jako v čem je problém. Venda, na to má štěstí, já ne. Mně přijde, že poslední dobou nemám v žádný hře na to štěstí, jakože ani v jakoby v Nebračic. Víš si zabije to štěstí. Budeš utíkat, anebo jako příště se postavím, příště se postavím, jsem obrudila, že jsem kulisa. Že na to vůbec nemám jako štěstí, ani v Banánovi nebo tak. No já v tom Baránovi jsem na to měl teďko štěstí velký, jako pak ty fakt utíkat nebudeš, jo? Ne. Jich jako ne. No ne, já jsem tady kulisa. Jo, ty seš kulisa, jo. Úžasný. A zabiješ mě? Tak já jsem čekala, že tam bude sklo a ono mě tam ochrání, tak očividně ne. Jakože, že by tam bylo prostě nějaký, jak to říct, bariéra tam. No, že jsem byla jako v té baňce, chápeme se, tak bych to jako pochopila, že jako taková schovka, no ne, no. Vlastně mě nikdy nenapadlo tam vlíst, protože jsem tam nikdy nechodila. No nic, tady prohlížím teda další baraček, typla bych, že Venda stejně kumře, takže vlastně to ani nemá cenu na něj koukat. Jak jakože stejně, díky, já tady už mám snad jenom posledního člověka, ale. No, šikovnej. Pojď sem. Myslíš si, že je to poslední? Jo, určitě. Milík, a zrovna to byl šerif a nebyl to poslední. Si jak se na nebo kde je ten poslední, nechceš mi to říct. A tamhle dole. Chlapče, bejkne. Tak, já jsem spokojený. A Venda na to má fakt štěstí. Nevím jako proč, ale ještě bych se stěžoval, ne? Jako jo, no, bylo by to asi špatný, kdyby se stěžoval. Krása.
Jsem velmi spokojen, za chvilku mít další level. Už 80, ty krása. Ne, 79, pardon. Už ani neumí počítat nebo číst číslice. No to nevadí, ale tak jako jo. A opět zase furt ty stejný mapy. Já si myslím, že prostě ty noví oni tam vůbec dali odstrčili. Že je na ně hrozně malý procento, no. No. A nebo tam vůbec nejsou, ani bych se taky nedivila. A to mě třeba mrzí na té hře. Že oni si sice tady vymění lobby, možná tam přidají jednu hru, ale jaký procento máte na to, aby se objevila. A to je všechno. Tak Maki, co teda? Kolik máš? Mám 3% a se výnosem. Já mám 17%. Ale, že by? Ne. Jak ne? No, ne. Já ti moc nevěřím, ale. Tak mi nevěř. A vždycky bych za ním mohla chodit, abych ho znervozňovala. Hele, jo dobrý, už někdo zabíjí, ty to nejsi. Ty jsi, aha! Tak já jsem mrtvý. To tam vypadla, že jo, ono prdlajs. To se vůbec nedivím. Člověk si chce jednou zahrát a ono to nevyjde, protože ho zabijou hned. A dobrý, aspoň někdo to udělal za mě. Koukám na to, že už mám 71 míčů. Já myslím, že máš 71%, už jsem se lekl. Ne, mám 19. A zase nic. nebo to. Nebo i takhle. I v těch hrách by mě strašně zajímalo, jak funguje princip procent, protože mi přijde, že ty procenta tam jsou jenom napsané jako jen tak, ale vlastně výsledku vám to nic neříká. A je to úplně totálně random. Jo. Ale přemýšleli jste někdy nad tím? Já teďka. Ale ježišma, teď koukám holka. Je to nějaká taková ta random holka. A zabila ho! No, Rando. Je to tvoje příležitost. Random holka. Hází po mě už furt. Jo, běž do hajzlu. A ona je dole? No, kempí přímo u toho. OK. To je zase. Bože, to nevadí. Kemper. Já si seberu míče a když jich vlastně seberu, kolik jich můžete sebrat? 20 nebo 30? 20, myslím si. Tak to je na prdečku, že to není 30, protože bych vlastně měla to první. Bohužel. Jo, vidím, tamhle Vendosu háže po tobě. Sakra, má se trefila, tak nic. A tak to je na prdče to, že tam kempí. Hrozně tam kempí, no. By mala házet meč a vlastně když tam někdo jakoby skočí, tak by to teoreticky mohlo vyjít, ale... Což je malá pravděpodobnost. Ale má dobrou mušku. Jo? Ale přesně takhle, jak jsem říkala, že to musíte skočit, když ona hází, protože vlastně nemá ten meč. Meč u sebe. Tak aspoň jeden vin jsem si dala jako šerif, i když jsem šerif nebyla, ale to nevadím. Teďka jsem napravila svoji reputaci. Na závěr. Jako jo. Na závěr. No nic, já bych řekla, že asi tady to ukončíme, protože to nemá moc smysl hrát dál. Já jsem si dala hezký vin a s tím se spokojená, jak to říct, nejlepším přestat a myslím si, že už to lepší nebude. Takže tak, my se uvidíme příště, užívejte ještě dokud můžete léto, příště se uvidíme a mějte se hezky a čus. Čus.